jako myslím si, nebo doufám, že ten náš další život bude úplně stejný, jako byl do teďka. A... nic krásného nenapadá, ale že se hrozně těším na dnešní den, že si myslím, že to bude úplně super. Užívám si to od začátku a jediné, co si přeju, aby nám to zůstalo takové, jaké to je, protože jsem si strašně šťastná. Ženskou, která mi dělá lepším chlapem, na kterou se můžu spolehnout, a to je pecka. Nic lepšího nemůže chlapa potkat. Tak, teďka ještě nezblbnout. Ahoj. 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 Ahoj.